Pořad Smash vám přináší komiksoví strážci galaxie. Neúnavní ochránci před šmejdem z vesmíru. Možná přijde i Iron Man. Dobrý den, vítáme vás v hororovém díle. Doufám, že to přežijete. Na rozcvičku odolnosti si dáme nějakou aktualitu. Mutanti zažívají parádní časy a potvrzuje to i novej Serosh Legion na dospěláckém kanále FX. Sledovanost byla natolik dobrá, že si opěvovaný projekt vysloužil druhou sérii s další várkou 8 epizod. Noah Hawley v roli psychopatického Davida Hellera bude rozhazovat svý telekinetický orgie z kraje příštího roku. No a pokud vás stále paráda minula, okamžitě to napravte. Je to hrozná pecka. Když máte hororový film, máte spoustu věcí, se kterými si můžete pomáhat. Především je to hudba, která vám dokáže naznačit, že se bude dít něco hnusného. Režie, která vás může překvapit monstrem, které odněkud vyskočí. A samozřejmě kombinací obojího. Když na vás něco vyskočí a ještě k tomu zařve hudba, tak se většinou leknete. Tohle jsou ale věci, které v komiksu nefungují. Těžko se leknete monstra, když vidíte dopředu, že se objeví na pátém obrázku. A zvuky si ke komiksu můžete vylozovat jen sami. Tam si fakt můžete pomoct jen tím příběhem. A i přes tyhle ústrky jsou tu pořád skvělý hororový komiksy. A jednou z nejpopulárnějších hororových sérií byly a jsou Vetřelci. Ti slizcí emzáci se žravou krví i povahou. Možná proto jsou pro komiks tak ideální, že to není čistý horor. Je to sci-fi. Někdy akční, někdy trochu politický, vždycky vypovídající o lidech, kteří se snaží ovládnout něco, co se ovládnout prostě nedá. A obvykle špatně skončí. I když původní komiksoví Vetřelci jen pokračovali v příbězích Ripleyové a Newt, to bylo ještě předtím, než byla ve třetím filmu zabitá, brzo se šlo i někam jinam. Objevily se epické příběhy války o zemi. Tak příběh o sektách, uctívající Vetřelce. O šílených vědcích a mariňácích, marně bojujících proti vetřelčí nákaze. Našli jste tu skoro všechno. Hrůzu i humor. Mezi nejslavnější díla patří komiks, ve kterým chodil vetřelec mezi lidmi a kouřil doutník. Což vypadá podivně, ale když v budoucnosti mohli dělat lidský androidy, tak proč by se nemohl udělat i ten vetřelčí? Takový, který bude klidně vstupovat do nepřátelských hnízd a likvidovat protivníky. Vetřelci jinak plně využívají své komiksovosti. Střetli se s Supermanem či Batmanem. Dokonce si je vzal na mušku soudce Dredd a dokonce i Terminátor. Samozřejmě, pokud komiksům za něco vděčíme, tak je to setkání Vetřelců s Predátory. To se postupně, ne moc úspěšně, dostalo až do filmu. Ovšem, když se do toho pustí v komiksu, vážně to stojí za to. Chudáci lidi, kteří uvízli mezi něma. Naši zemi se jim sice ovládnout nepodařilo, ale komiks je už dávno jejich. Nemá smysl jim vzdorovat, jak sami vidíte, ovládli i náš pořad. Jediný, co proti ním zabírá, je trocha té lásky. Víď, malá. Tak zase příští týden v našem pořadu Smash. Pořad Smash vám přináší Ripy. Legendární japonský horor, po kterém se budete bát projít kolem akvárka.